poslední klik, děláš si píču, poslední spoušť, kámo, tak ty vole, já to prostě dám, teď to dám. A teď jsem to fakt dal. Dal jsi pěkně, to? Jo, pěkně, nice. Tě. Nice, GG. Hele, jakože... A máš natočený teda? Yes, a jediný, co můžu říct, je tomhle levelu, že to je taková píčovina teda.